立正先生クリエイトイノダトルフィームーブメントバイキロ、立正先生vytvořil jako aikidový cestu tu pohyb, ale čekám, co zvěšit pan nedávno, je souvislost. This is not aikido. You push and also you only push. I see some of you make this work and then Nisho sensei created this movement, connected aikido movement of the idol. To jsem pochopil, to znamená, že Nisho sensei vytvořil ten systém cvičení spojený s jajdem proto, aby tam byly ty velké kruhy pohyby. To znamená, že ten vydělá tu techniku tak, že tlačí a zahodí, tak to je špatné. To není aikido, měli tam velké kruhy pohyby. Pasko, tak tlačí. Second movement is also always to go. Through this exercise, you can feel cutting yaito and also movement. Skrz to cvičení můžu tedy i souvislosti, jak v sekání v toho je, tak i cvičení v tom aikidu. So to find this feeling, to cut this feeling, to je to practice next day, yaito, this day. Jak jste pochopili ty pohyby, tak